Čau, vítám vás tady u dalšího videa. Dneska se nacházíme v opuštěném táboře. Už jsme tady párkrát byli a naposled jsem tady byl, dejme tomu, rok zpátky se Štefanem. Teď natáčíme úvod na střeše. A tam někdo lámal větve. Nebo někdo jde, možná. Taky jsem to slyšel. Jo. Tam za náma vlastně jsou ty chatky, kde bydlejí ty bezdomovci. Ale uvidíme, ale byli jsme tady asi hodinku. Bylo ještě světlo, bylo všechno cajk, teď se setmělo. A ta atmosféra je super, trošku jako na něčem jiném, než byla předtím. Jinak je tady se mnou Tony, čau čau. Čau čau, zdravím. A my to teda projdeme. Uvidíme, jestli se podíváme ještě tam do zádu, jak oni tam mají ty chatky. Zjistíme, jaká tady je situace, jak to tady vypadá po tom roce a tak. Takže já bych to nějak zbytečně nalekecával. Každopádně videa jako první a bonusový obsah na herohero.co/Mike. Posvít tam do zádu. Nezdá se ti, že nám chodí. Je tam slyšet, no, něco tady z té levý strany. To není zvířat, ne? Kámo, tam je něco z té levý strany. Nejde se tam podívat. Můžem. Takhle na úvod. Tady bacha na pipu. To má hloupku, tam jdu za půl, tak jsem vidět ten úvod lehlal. Co jsem chtěl říct, bomba Mike Mixy máte tady, máte to v popisku, takže se tam běžte podívat. A pojďme všichni odebírat ten kanál, protože už tady chceme mít těch 100 000 odběratelů konečně. Pojďme lajkovat video pro přespávačku, protože mám v hlavě místo, kde bychom mohli přespat. Jestli o to máte zájem, tak ukažte váš zájem v komentářích a zdá se ti, že to... Kámo, to někdo obchází, ne? My nejsme schopni ani tady natočit úvod, jako. Kámo, hodinu a půl jsme tady a celou dobu klid. Na nic, a teď? Myslím si, že to dneska ještě bude zajímavý, tak vypojďte s námi. Zdravím lidi, čau. Dneska půjdu s Mikem se podívat, jak to tady vypadá. Hned do začátku. Tady něco... Za tebou teď. Jak kdyby tady za náma něco chodilo. No, posítám. Počkejte, jakoby. Kámo, to je, ale jak kdyby to celý obcházelo něco. Myslím, že to je třeba prase. To je tady vlevo úplně. A mně se zdá, že to je jakoby na více místech, ale... No. Teď to je důle. Nechápu. Jako možná bych šel, já nevím no, bych šel dolů se podívat, co to je. A jako uvidíme, bacha na tu vodu hlavně. No a teď zase napravo. Divný. A celou dobu nic, viď? Celou dobu nic. Začneme natáčet a šup. Tak uvidíme, no, půjdeme asi dolů, koukneme se, co tam chodí. Jo. Pak vybereme nějaký místo a zkusíme spiritbox rovnou. Když první, nebo... A bacha, tam je... Kurva, se to přibližuje? No, co to je za haldu? Hm.
No už to tady vypadá jinak, než za světla. No můžeme to vzít po těch schodech dolů, tam možná vzadu. Uvidíme, no. Jako mohly to být zvířata venku, viď, ale... Zvláštní pocit, když jsou všude dveře po stranách, co? Nebo ne dveře, ale ty už tady nejsou, bohužel. Ale víte, co myslím. Myslím, myslel, že si vytáhnu už. Tady co líto, není to strašně. Je tady, viď? Do piči. Že jo? Já bych se tam šel možná podívat, tady jsou ty schody, hele. Počkej. Ičo. Přistane na hlavě. Tady jsou ty schody, já doufám, že to bude držet. Počkej. To bude něco padá. No. Zajímavý. A taky se ti zdá, kdy... Kdyby tady za náma někdo chodil. Těch, já mám úplně. Za náma, kolem nás, před náma. Úplně jako, teď až jsme vlešli sem, tak úplně jako chlad po zádech, ty píčo. Jo, jo. Úplně teplo. Takže venku. Kdy jsem celou dobu byl v kardiasích teplo. A teď úplně. Takže už ani nefouká vítr prostě a přijdeš sem, ty vole. Halus, no. My jsme šli vlastně tudy a tam nahoru. My jsme šli velmi nahoru tady, jo. A tady jsme byli vlastně nalevo. V těch místnostech se podívat. Okay. Kam to bude ta, ne? To bude ta voda. Je jo. Kapala. Cíže kapel voda? No dole, jak jsme na to koukali. Že bylo divný, že tady, je po celém bajáku je sucho, tam kape voda. Jo, jasně. Doufám, že to je voda. Jo, dobrý. Ale co jsme slyšeli na tu střeši, tak to nebyla voda. Tam jste vlesel. To ne, no. Jo, tady to je. Tady jo. Všude kámo sucho a tady kape voda. Tak pojďme asi ven, ale vezmu to takhle jakoby z boku. A možná bych chvilku poslouchal u toho vlca. Doufám, že tam nebude bachyně nebo jak se vyže. Jak se cítíš teď? Kálo, nevím, vevnitř zima jak zmrt a tady zase teplo. Víš? Tak tady to asi neobejdem. No, a znovu. Přijde, že tady vyšlo plná cesta. Jo, asi jo. Můžem to zkusit polis, no. Chci se ti tam rovnit. Nevím. Přímo tam. Kámo, to je furt tam. Kdyby někdo lámal větve.
strany. A nějak se mi to přestává líbit. Přímě. Tak to mám dost. Jak to, že předtím tam nikdo nechodil, když bylo světlo a my jsme byli nahoře? Takovou dobu. Kámo, to nechápu, že takovou dobu tady jdou pryč. Plachá ten kanál, tam nespadne. No, to jsem zvědavý. Ve finále se tam bude procházet i len, ne? No kámo, to je tam ani bez jak. No, jako těch tady je dost, no. Kámo, ale už jsme vůbec agresivní. Tak záleží, jak s nima komunikuješ, viď? Tam ten nahoře, ten jeden, ten je v pohodě, no, v té chatce. No, tam je všimlou tam tuť, jako by z toho směru to šlo. Tady to asi taky neprolazeme. Nebo stačí, když budem... Počkej. Co to je tady? No tam je odsuť. Tam je kopec, ne? Je tam kopec nahoru. A nic a ticho teď. Je to dám. To je divný, přijdem sem a ticho. Jdeme někam jinam a slyšíš prostě tady z těch místek, kdyby tam někdo chodil. Nebo lámal větve někdo. Zvláštní. No možná. Kámo, hlavně divný, tady jsou takový úplně zvláštní teplotní pásma. Viď? Že jako chvilku teplo, chvilku zima. A zima jako by jenom na začátku, vždycky když přijdeš do té budovy, tak úplně ty vole tě zalez prostě chlad, víš co. A pak zase chvilku dobrý a byla ze žbéna úplně teplo. Tak tak, ty vole. Tak co, pojďme ještě ten spodek. No, pro ten spodek, zkusíme tam spirit box možná vzadu. Ranec, no to je nevíš, kam máš kouk. Aby tam někdo nechrápal. No uvidíš, že tady zase uslyšíme něco z toho lesa. No, to vypadá hustně. Ale to nerozčíluje ta voda. Víš? Nic se slyším kolem sebe, kurva. Tady všude kolem toho tábora je prostě les, víš co. Za náma, ale... Viď? No možná bych to zkusil tady, hele. To je furt něco cítím, jako kdyby za náma něco šlo tady po té chodbě. Zkusíme tady, no. Že ty jsi říkal, že tam něco kápo a v tu chvíli něco tam za náma zase. Je to zvláštní, no.
Teď to můžu vypnout, ne, teď možná. Nevím, necítím se tady dobře od těch chvíle, co jste něco slyšeli z toho lesa, víš co? Kámo, taky mám takový smíšený pocit a furt jako, jak kdyby něco stálo za mnou. Přišli jsme blíž k tomu lesu, jsme šli dolů a prostě ticho, víš co? Nikde žádný divný zvuk. Jdeme zpátky a zase. Tak se zeptám, uvidím. Dobrý večer, chceme se zeptat, nachází se někdo s náma tady v tom opuštěném táboře? Konkrétně v budově, kde jsme? Chodil někdo kolem budovy teď? Ještě jednou se zeptám, chodil někdo kolem té budovy? Ještě jednou. Jestli tady s náma někdo je, můžeš nám prosím tě odpovědět do toho starboxu. Cítili jsme něco tady na té chodbě. Dokážeš přijít k nám? A bavit se s náma. Kámo, teď úplně jsem zacítil úplně studený pruh kolem kolen dolů, kámo. Když jsem řekl, jestli může k nám přijít, tak jsem úplně, ale úplně jako od kolen dolů, no. Můžeš kolem nás ještě jednou projít? Aby jsme se ujistili, že tady někdo s náma je. Klidně můžeš projít kolem mojí ruky, ve který držím spirit box. Zapnu tu jenom teplotu. Jseš to ty vzadu, jestli ano, prosím tě, potrť nám to na tom spirit boxu. Stačí, když ochladíš tu teplotu. Můžeme to zkusit vzadu. Byla nějaká rána, ale před chvíli. Byla. To nebyla kapka. Teplo, si děláš prdel. Nachází se kolem nás nějaký zlo? To je se tu. Kámo, já to nechám u mě, teď zase teplo jak zmrt. Ještě jednou tě poprosím, aby jsi přišel o té krabičce. Chceme si jenom ujasnit jednu věc, že se tady s náma opravdu někdo nachází. Znova. Mohla být kapka teď, ale předtím to nebylo. Dobrý, tak my jdeme tam. To budu držet, teplota je zapnutá, jo? Až budeš chtít, abychom zastavili, tak prosím tě ochladí teplotu. Stačí, když se k tomu jenom přiblížíš. Pak si můžeme popovídat.
je to tady, jo. Co se znamená lek, ty vole. Ne, od první chvíle, jak se setnělo, tak teď fakt jako nemám dobrý pocit. Dobrá, v první řadě ti chci poděkovat a v druhé řadě bych tě chtěl poprosit, bych vás chtěl poprosit, abyste nám odpovídali do toho spiritboxu, který teď zapínám. Můžu se zeptat, kolik vás tady je? Ještě jednou. Je vás tady více jak 5? Ještě jednou se zeptám, je vás tady více jak 5? Chceš, abychom šli ještě dál? Možná ven? Budeš s náma mluvit venku? Uděláme ještě jednou. Zapínám teplotu, půjdu ven, až budeš chtít, abych... Hlasy. Ven, ven. Kámo, je to divný, co se tady teď začíná dít. Taky jsi slyšel hlasy. Ale nikde nikdo, kámo. A kdo tady pojel v černém lese, vole sám, bez batevky. Tak ještě jednou, chceš nám něco sdělit? Můžeš prosím tě odpovídat do toho spiritboxu? Protože nevím kam koukat, protože tady to bych konec je tím úplně dobře. Řekni nám něco o sobě. Kámo, hlavně to nechápu, vevnitř mi blazím a vylezli jsme ven, ale se mi je teplo. Jakože ty hlasy, ale... Ale to šlo odkaď, jako tady odkaď, odnikaď. Že to bylo někde zase u toho lesa. Jak kdyby se na mě bavila třeba skupinka lidí, ale teď vyjdeme sem, ten les je, já nevím, 10 metrů od nás a prostě nic, jakože úplně ticho. Nevím, divný, jakože něco tady je, ale komunikace na spiritboxu víceméně žádná. Já uvidím, až to budu editovat, jestli tam najdu nějaký slova, které jsme teď neslyšeli. Jestli jo, tak je tam uvidíte, jestli ne, tak bohužel. Ale když já jsem vlastně říkal, ať mě jakoby navede k nějakému místu, kde on bude se mnou chtít komunikovat, tak nás zastavil, tak nás zastavil přímo tady u toho vstupu, jakoby do té budovy. A když jsem zapnul vlastně ten spirit box, tak já nevím, já jsem z toho nic jakoby neslyšel. Já v podstatě taky nic, no. Že? Pak jsem slyšel jako nějakou ránu, kterou jsme slyšeli společně. A pak ty hlasy, pak, ale prostě... Jako v povzdálí, hodně v povzdálí jsem slyšel hlasy, no. Ale nedokážu si vybavit jako odkaď, no, jestli to bylo tady z lesa. Kdyby tady byli lidi, tak kdyby se tady někdo bavil, tak se budou bavit i teď, když jsme vylezli, víš co, a uslyšíš, kdyby někam šli nebo se někam prostě přemístili. Ale nic, kam, absolutně nic.
Tak lidi, jsme na závěru dnešního videa. Rozhodli jsme se, že odtamtud už prostě pojedeme pryč, protože tam začínalo chodit pár lidí, co tam bydlí vzadu v těch chatkách. A pak jako když jsme odjížděli, tak jsme, nebo já jsem viděl, já jsem ještě dával věci do baťohu. Viděl jsem, jak rozsvítili baterky, a nevím, jako to, jestli nás šli třeba hledat nebo něco, už nevím. Museli nás slyšet, no, jako, že se tam něco to, nebo jestli viděli baterku, jak jsme se dívali do toho lesa, jestli tam někdo nechodí, jak jsme slyšeli ty debilní hlasy. Ale víš co, byla docela hledat, že když, my jsme to slyšeli, když jsme byli nahoře, šli jsme dolů a prostě nic. A pak vlastně, když jsme měli zaplay Spirit Box, tak znova, že jo, normálně, jak kdyby se tam někdo bavil. Vyjdeme ven k tomu lesu a nikde nic, takže nevím, kdo to mohl být. Schválně vaše názory pište do komentářů a můžeme se klidně o tom pobavit, protože tady to bylo takový jako dost... Nečekal jsem to, že to bude takhle záživný. Hlavně jsme tam byli hodinu, úplně klid, jak v lese, jenom se tmí, nebo zapneme kameru, uděláme úvod a už to jelo. No, hned nahoře na té střeši vlastně, že jo? No, ještě jsme neslezli ani dovnitř do baráku a už to. Hned tam vlastně něco kolem toho baráku, když jsme řekli, že to budeme obejít, tak jsme to jako slyšeli, ale když jsem řekl, že to nejde projít, tak najednou ticho. No, pak jsme to obešli a znovu. Bylo jako halus, no. Každopádně vaše názory pište do komentářů, my se teď ještě rozhodujeme, jaký místo dál, něco naplánujeme, protože bydlíš vlastně ve stejném městě jako já. Určitě bych se tam někdy vrátil, no jako... Já teď jakoby tady momentálně nikoho nemám, co se týče jakoby natáčení a tak, takže jsem rád, že jsme se poznali takhle a budeme spolu nějak jakoby jezdit. Každopádně, kdybyste někdo věděl o nějakém místě v okolí České Lípy, prostě Česko-Lipsko, tak pište buď na mail, který máte v popisku videa, nebo na Instagram. My tady ještě něco jakoby najdeme. Něco natočíme a já si myslím, že ty místa se vždycky jakoby najdou random, jakože ti to někdo pošle, víš, nebo no, jedeš někudy, něco najdeš, koukneš se, jste opuštěný. Teď jsme se bavili, že tady kousek taky něco je, něco podobného jakoby tam. Určitě se tam zajdem podívat, když tak natočíme, ať lidi vědí. Tak. No dobrý, tak jo, já díky všem, co jste dokoukali video až sem, každopádně sledujte naše sociální sítě, máte je tady. Dávejte všichni odběry, lajky na video a my se vidíme u dalšího videa. Zatím čau. Čau.